Takže krásný dobrý ráno, já vás vítám u dalšího trip reportu. Tentokrát budeme dost lítat letadlem a taky jezdit nějakýma autama a vy se teď koukněte, co nás čeká. Dobrý ráno z Kalifornie. To nedělá. Ale jde to i jako bez Tesly. Pěkný. Paráda. To taky není špatný, ne? Úplně. No, takový dobrý oděv na road trip. Tak já musím tradičně začít s časozměrným dokumentem. Tak. Hele, novinka, jo. Dělali tady ohrádku pro lidi. Zase by neutíkali do obchodu a nekupovali si věci. Ale nějak kromě toho prvního gateu další ohrádky nevidím. Každopádně, teď je 6:30 ráno a já se musím probrat. Tak já myslím, že pokračovat budeme až na další zastávce. Já bych řekl, že za mnou vidíte rolovat moje letadlo, ale jak vidíte, tak nic nevidíte. Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best of this test and don't ask why. It's not a question but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. So take the photographs and still frames in your mind, hanging on a shelf in good health and good time. Tattoos and memories and dead skin on trial. For what it's worth, it was worth all the while. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. Dobrý den, dobré odpoledne z Calgary v provincii Alberta v Kanadě. Ukázal bych vám to aspoň takhle přes okno, ale ono tam stejně nejde vidět, tak se ani nemusím snažit. Tohle je jenom přestupní stanice. Za pár dalších hodin to letí dál a já si zkusím někde sednout a vysvětlím to trošku líp. Jedu do San Francisca. Bohužel dneska je, nevím co je, 13. října. A já se omlouvám, já jsem malinko nevyspalý, jo, protože já jsem vstával v 6:05 před 5 ráno a teď je 22:30 českého času, i když tady jsou 2 odpoledne. A ještě mám před sebou dalších asi 9 hodin na nohou, to bude dlouhý den. No, to jsem nechtěl říct. Takže teď je víkend, v pondělí je státní svátek v Kanadě i v Americe. Všechno bylo naprosto astronomicky drahý, všechny letenky, protože Američani, když jsou svátky, tak jsou zvyklí hodně cestovat. Ještě tady budu 3 hodiny čekat, než mě to poletí. A pak ještě 3 hodiny poletím. Takže to je ještě plus 6, plus do půjčovny, plus kus autem. 8 hodin, než se dostanu do postele. To bude 26 hodin budu na cestě, door to door. Tak to se mnou ještě vydržte. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. Dobrý večer z San Francisca. Můžete si užít zombie Václava.
protože už je to opravdu víc než 24 hodin, od chvíle, co jsem stával. Ale jako není tak zlý, dal jsem si kafe. A teď už jenom Airtrain do půjčovny aut. A od tam směr hotel. Tu věc červenou mě učili, že by si to mělo snad zamknout, ne? To to nedělá. Pokračování zítra, takže krásný, dobrý ráno z Kalifornie. Tady musím dojet ještě s kufrem do auta. Tady na díl, tak tentokrát cestuji jenom s baťuškem. No, tak dlouhý den to byl včera, ale dneska má krásně šedý nebe. Co teď? No, já mám plán. Tak teď bych to viděl na Big Sur. Ne? To nezní úplně jako špatný nápad, co myslíte? Trošku se projedem, odsud je to asi, nevím, to jako 2 hodinky na Big Sur. Myslím, že jsem měl odbočit, ale jsem neodbočil. Jo, říkám, tak si otočím. No to tak je, když člověk dělá jiné věci, než má dělat, že jo. Takže uvidíme, třeba to bude pěkný. Tamhle v dálce jako to vypadá, že by se to mohlo roztrhat ty mraky. A navíc je 7:30 ráno, že jo, takže jako ono se to teprve před chvíličkou vyšlo sluníčko. Je nějakých 20 stupňů Celsia venku. A tam lítají ty věci v tom kufru. No a uvidíme, co uvidíme. Tak jdeme na to. Tady je ranní Silicon Valley. Tyjo, tak já jedu jako o 2 míle víc, než se smí. Já jsem fakt takhle pomalej, jo. Tak já přidám. A i tenhle kousek je prostě IT svět, ale ve fyzické podobě, že jo. Teď jsem projel auto. Tady dalších 5 jezdu Mountain View, to znamená sídlo Google. Hned zatím Cupertino, to znamená Apple. No a všichni velcí jsou tady. Máme ale v dálce kopečky před náma. Tady modrých majáků, jeden, druhý, spousta kuželů. Nakládají už mají na odtovce. No, tak měl to trošku rozmačkaný vpředu. Tak, tady bleskem natankuju. Hlavně teda do sebe něco. A když tady budu stát, tak asi něco do auta. Tyjo, tamhle vlevo na těch kopcích to nevidíte. Já když se otočím dole, tak vidím, že úplně vlevo je úplně Azuro, jo. A úplně vpravo je úplně hnusně, protože úplně vpravo je Big Sur a Pacific a to, kam chci jet, a úplně vlevo je to, kam jet nechci. To je fakt jak na schvál. To bude hezký, že jo, jako když tam bude mlha a mraky a... In a quarter mile, turn left. Quarter mile, turn left, no, tak jo, tak se pokusím. Tak už to vidíte, že tam je hezky, že jo, tam vzadu tak nějak obcema už je modro. Nevím, já si musím si tam něco jet, třeba tam něco pěkného a může být místo Big Suru tam. Možná jako nebude úplně špatný nápad, no uvidím. Tady něco, hele, tady je pumpa. Electrify America, a já to mám kde? Já to mám napravo, jo. Tady všechno vydává nějaký zvuky. Ticho, nechci, to vydávalo zvuky. Ale jde to i jako bez Tesly. Swipenete kartu, nabíjí, všechno jede. Pohoda je to. Kam rychle to nabíjí. Nabíjí to rychleji než Tesla tady to auto. Tak co? Mekáče nechci. Zajímavé, já v Americe se vyhýbám McDonaldu. Plus plac tady je. Mám 8 minut, tam nevím, jestli někam dojdu. Koupil jsem si na benzínce. Hned tady za tím In-N-Out burgerem.
Já se musím podívat, kam teda vlastně jdem. Já jsem dost takový nápad, si mám na webkameru, jestli zjistím, jestli tam není nějaká na Bixuru. Určitě je. Tak vidíme, jak tam je, podle toho. Jo, jsou auto nabitý, no tak ono. Tak jo, hele, zkouknul jsem to a vypadá to, že to nebude tak zlý, tak jako jedem. To bych se tam taky nedostal nikdy, že jo. No, tak je to ještě, nevím, hodina po dálnici, než vyjdu do hor, jo, takže já asi zřejmě se pak, až tam někde bude něco vidět na dálnici, to zajímavý není. Já jsem si tohle neuvědomil, jo, tak nad tím tak přemýšlím, jako byl vodu. Jsem si jít z kofy. Jsem si tohle, jo. A platil jsem $21. To je, kolik to je? 400 něco korun, ne? To je docela dost jako za vůbec za nic. Ale pořád ještě dálnice, ale už to tady nevypadá tak to, jak v tom Silicon Valley. Už to tady vypadá jako v Kalifornii. Podzim, takže hnědá tráva, kopečky, sem tam se pase kráva, sem tam farma. A jak pozoruju to šedý nebe, tak mě úplně napadla písnička, kterou tam teď prostě musím pustit. Protože the sky is grey. Ale vidíte to, co já vidím? No zuro. Tak ho tam? Jako fakt pecka. Úplně dobrý. Tak jak nám to teď vydrží, klepu. Tady nic dřevěnýho není, klepu na plasty v autě. Tady nejezdíme zpátky na silnici, dálnici číslo 1. A na video z dálnice číslo 1 se můžete podívat tady. Ale to bylo z té severnější části, nebo respektive na sever od Bay Area, od té zátoky San Franciské. A teď jsme na jih. Celkem hustý provoz, jako no, na sváteční den, no ale tak i místníci se mi jdou podívat, že? Monterey, tak šup odsud, tady z toho městečka. Vždycky člověk zajede vždycky pár metrů od té vody. Hned je jako nádherný. Ale včera ráno v Praze byly +2 na letišti, když jsem jako šel v těch 6:30. Tady je teď 21, že jako za mě dobrý, já si jako nemůžu stěžovat. A to, že je druhá půlka října, nebo co to je za datum teď. Highway number 1, south of Big Sur closed. To nám ale nevadí, chceme na Big Sur a pak se vrátíme. Zatím teda to je jako lepší, než jsem čekal, že to bude. To úplně peckoidní. Jsou krásný baráčky, no. Co tady tak bude stát baráček takovej? No, jak není baráček, že jo, to jsou jako haciendy, ale asi nebude úplně za lidovku tady, co? Jeden plot postavený kolem těch stromů, betonovej. A nechali tam díry na větve, aby prorůstali tou zdí. Jako vlastně, jak je to jak chce, tak člověk musí uznat, že ta příroda je tady prostě jako fakt moc pěkná. Celé té Kalifornii a vůbec na celým tom jako jiho, středo, v západě. Lidi, já bych spal. Jetlag, to je strašná věc. To se děje. Brzdíme, tak brzdíme.
Tamhle dál vidím, že auto jedou normálně, možná tam taky ještě nějaký semafor nebo něco. Bixby Bridge. No, takže tak, hele, pěkný. Mustang tamhle. Takže pomalu čas vymýšlet, co dál? Mám ještě nějakou představu, tak uvidíte, co se stane. Jak jste si určitě všimli, tak já jsem se otočil a jedu z jihu na sever. Tak bychom si mohli dát co město pro změnu. Přemýšlím, jestli mám jako pokračovat až k San Francisku po té jedničce. Co sice můžu, ale pojedu jako fakt 4 hodiny, protože tady je všude 50 a spousta aut. A nebo jestli máme po dálnici, no. Já nikam nespěcháme, já si pojedu takhle normálně při tom pobřeží. Ale tak doufám, že se krátký výlet tady z California Dreaming na Big Sur líbil. Takže, hele, já jsem vůbec nějak jako asi podcenil, kam vlastně jedu, jo, protože jsou 2 odpoledne teď momentálně. No a slíbil jsem město, to udělám jinak. Já se potřebuji ještě zastavit tady v North Bay, když po cestě něco pěkného uvidím, tak to samozřejmě natočím. A musím přejet přes Golden Gate nahoru, pak zase dolů. No a jak půjdu dolů, tak se stavím, odpoledne má být víc sluníčka podle předpovědí, ačkoliv ono je modro přede mnou. Takže zajedu na ten Twin Peaks nahoru, koukneme na město z výšky a uvidíme, kolik nám bude zbývat času. Tak co, bude dneska v mlze nebo nebude? Já myslím, že bude v mlze. A realita je, že? Ještě několik vteřin, až se dostaneme tady za stromy. A teda překvápko se nekoná. A je to asi lepší, než to bylo posledně třeba. Heavy fog. Jo, pohoda. Teda konce pilíř je tady vidět. No, ale paráda. Pěkně je to. Lana, úžasný. Stý, tak ta kolona aut vlevo, jo, v tom protisměru. Jsou lidi, co se jdou podívat na vyhlídku na Golden Gate. To je ostrý. No, tak, taky jsem tam chtěl a jel. Ale ne o víkendu, no. Pár klasika, jsem popojel malinko na sever od San Francisca, jo. Tady. Tohle bylo 18, tady je 28. Co bylo potřeba, jsem vyřídil a teď zase zpátky dolů, takže já nevím, Twin Peaks zkusíme, ne? Já jsem se musel zastavit a ještě nabít auto, že jo, protože jsem tu baterku vyjel od rána. Ale to je hustý, takhle by jako nabíjeli jiný auta. Je tam, začal jsem v 6%, je tam 50. Pořád tam tlačí 246 kW. A by takhle nabíjelo moje auto. By takhle nabíjeli všechny auta, tak je to rychlejší jak benzínka. No, teď zase dolů.
Krásný osvícený to město, co? A je to Lucida krásnýho. V Evropě neprodávají. Hurá do centra města, no. Jsem procpal zácpu, 20 minut jsem tam stál. A tady už by to nemuselo být tak strašný snad. Tak pojď mi, hop, doprava. To mám šipku zelenou dokonce, nemusím dávat přednost. Tady se jako ve většině zemí světa může na červenou odbočit doprava. Člověk musí dát přednost projíždějícím vozidlům. Tak a tady dole na světlech padem pro změnu doleva hned. Ale tak Kia vůbec není špatný auto, jo? Je to Kia EV6, prosím vás, tady ta věc, která teď jezdím. Klidně bych si ji dokázal představit, že v ní jako jezdím i doma. To nabíjení jako úplně uchvatný. Tady samozřejmě pár věcí, které už mě chtěli začít rozčilovat za tu chvilku, jo? Takže jedna z nich je, že to furt vydává nějaký zvuky. Já nechci, to vydávalo zvuky. Need help. Food? Thanks. Tam měl na ceduli napsaný ten bezdomovec. Ale mám hlad a nemám jídlo, sorry. Třeba teď to vydává zvuky, no. Když to couvá, tak to pípá. Když otevřu dveře, tak to pípá. A co je úplně nejhorší, tak to má čudlík na zapnutí a vypnutí. Jako na co? Když otevřu dveře a odejdu, tak se má vypnout, ne? Nevím. Stop all way. To nevím, jestli u nás fungovalo, chvilku by si lidi museli zvykat. Máme přednost prava a tady mají stop all way a to funguje tak, že první, kdo přijede, tak první odjíždí. Všichni musí zastavit, všichni všem dají přednost a pak se tak nějak jako ze slušnosti puskej. Tak nějak kdo si myslí, že přijel první. Celkem jako to funguje. Jak jsem divoký z Evropy, tak mám tam pod tendenci vědět jako rychlejc, ale člověk musí prostě. Nic už nejde. Proti nám jde Waymo, autonomní vozidlo bez řidiče a vezlo pasažéra. Tak, další stopka. Máte žvanícího Václava při projížďce s San Franciskem nebo tady to v jeho částí. Další Waymo. Já to prostě fakt musím jít vyzkoušet, to není možný, já nevím, jestli mít čas, ale jestli jo, tak to prostě jako bez toho to nepůjde. Tyjo, tady jich je jedno, druhý. Já mám šipku, já můžu. Já se tak těším, až si koupím auto, který bude autonomně řídit. Jako úplně. Já strašně rád řídím a užívám si to. A chci mít tu možnost, ale zároveň bych chtěl mít jako možnost stisknout čudlík a prostě nechat to auto z Prahy do Brna řídit po té dálnici. Protože tam jako to není zážitek to řízení, že jo. Kámo, ty jdeš blbě, tady se nikam nedostaneš. Jestli chceš tudy jet, tak budeš muset trošku jinam. Mám do toho chlívku. Už jsme tam byli, už to je kousilínek tady nahoru. Tak, ještě nás. Rekuperace tady v tom autě je teda slabá, tady musím jako šlapat na brzdu každou chvíli. Jo, dobrý je to. Musím pak nějak postříhat ty záběry, protože to byste u toho umřeli, tady u toho 10minutového improvizovaného ne dialogu, monologu. Hustý, co to je? Tam je kolka, jo. A tíhle lidi stojí frontu na co? Na záchod? Jako, seriously? Park, vypnout auto a říct si díky, no. Amen. Takže vysílač tamhle, za mnou. A to taky není špatný, ne? Úplně. Co myslíte? To ještě ukážu takhle beze mě, jo? Jak to jako nevypadá, tak tady to sfoukám, jsem křičet. San Francisco. Downtown. Tamhle Alcatraz. Tamhle je Golden Gate. No, a tím bych to pro dnešek zakončil.
Já budu komentovat v autě, tady strašně fouká. Ale tak to byla taková ochutnávka, malilinko pobřeží a prohlídka bleskem, světem, letem, autem, městem. Ale tohle byl jenom začátek, to zajímavější nás teprve čeká. Takže krásný dobrý ráno. Dneska je přesně o, nevím, asi 8 dní víc, než bylo v minulém záběru. Já mám hotovou práci a teď si uděláme nějaký pěkný výlet. Pojďte na to. Tak. Já teď kousek pojedu tady k nabíječce, protože to potřebuju trošku našťouchnout. A vyrazíme spolu na road trip po Kalifornii. Vlastně nejenom. A to zbytečně prozrazuju. Každopádně, vymyslel jsem výlet. Takhle krásným podzimním čase, kdy se začíná barvit listí. Mám v plánu 1150 km zhruba. Mám na to dnešní odpoledne nebo podvečer, celý zítřejší den. Z čehož vyplývá, že někde musím přespat. Uvidíme Yosemite, národní park, hory a někde tam zkusíme najít nějaký hotel. A někde tam v horách přespíme. Zítra budeme pokračovat. A zítra k horám přidáme ještě něco dalšího. A to konkrétně poušť. Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. So make the best. Yosemite Valley, 116 mil. Mám za sebou co? Nějaký 2 hodinky? Asi ne, myslím. Jsem si jel z té velké dálnice, ale já myslím, že tady ještě dál bude, ještě proudovka, aspoň kousek. A už se blížím, no, tady není moc ani co komentovat, tak jsem se ani nesnažil to natáčet. Placka, farmy, kopec ani v dálce vidět není, tak je to takový nezajímavý. Tak podívejte, za 88 mil zaplatíme vstupný do národního parku. Ale když tam musíme dojet. 88 mil je nějakých 120 km. Tak hurá do toho. Já nevím, kolem čeho přesně jdeme teď, jo. Ale zrovna tady byla cedule, prodáváme ořechy a pistácie. Tak možná byly nějaký řežáčky. To asi ne, nevypadá. Ale jinak je to pořád stejný. Farma za farmou. Aha, v dálce na obzoru vidím první náznaky vrchoviny. Jupí. Takže by to tady nebylo hezký. Je to všude hezký, ale je to trošku fágní. Že člověk nevidí kopce. Ještě pořád 47 mil ujetí, ale tady už to vypadá trošku jinak. Už skončily farmy, už je tady zase hnědá, spálená tráva. Konec října, no, tak pak už je zazelená na chvilku a v únoru to zase snědne. Tak nějaký pokus to bude vidět, ale takhle, no, je to vidět palubka. Tak moc nevidím já, takže nevím, ale jestli tam vidět je, tak tadyhle teploměr a ten ukazuje 28. Když jsme odjeli od toho pobřeží, dál do vnitrozemí, tak tady je samozřejmě teplej. Znovu jo, jako fakt, jsem dneska 21. října, takže to je moc příjemný podzim. Kdybych chtěl, aby u nás byl podzim a 28 stupňů, jo. Ale tak všechno má něco. Tady zase je všechno hnědý a spálený a u nás je všechno krásky zelený. Nebo teď vlastně na podzim barevný. Tady jsme najeli zase na čtyřproudovku. Mně se strašně líbí, jak mají daleko od sebe ty pruhy. Má výhodu v noci, protože ty auta se pak neoslňují.
Ale jinak je to pořád okreska, tohle není dálnice, to nemá křižovatky. It's not a question, but a lesson learned in time. It's something unpredictable, but in the end is right. Jo, tak už to zase užívám, jo. Jako minimální provoz, zatáčky, krásná silnice a krásný okolí. To jsem potřeboval, fakt, to je superový voraz na vyčištění hlavy. Na mě nemluví, poslouchám si muziku a mám takovýhle výhled. You had the time of your life. So take the photographs and still frames in your mind. No, jsem 3 hodiny na cestě, myslím si, že je čas na pauzu a rovnou toho využijem k tomu, že tam trošku přitlačíme elektřiny. Přece jenom jsme mimo civilizaci. Jo, Electrify America, hej, to je jenom to třeba couhnout. Asi můžu tady k tomuhle třeba. Hyperfast, 350 kW. Takový trošku tady jako nečekaný místo na charger, ale proč ne, že jo? Voda Tesly, že jo? Člověk strčí kabel, začne to nabíjet a je to vyřešený. Tady musím takhle přiložit kartu, že jo? A je to, no. A druhá výhoda Tesly je, že to je strašně rychlý. Tady to čeká, přemýšlí, komunikuje, půl minuty uplyne. To možná zacvakalo nějaký obří relé. A nabíjíme, no. No teď už to bude rychlý. No, pěkně, nádhera. Tady je 25. No, takový dobrý oděv na road trip, no, ale tak já jdu na road trip jako rovnou ze sedačky, no. To tak někdy bývá. No a jsme o nějakých 15 minut dál, což je asi jako dost času na pauzu. Auto bylo nabitý asi za 12, no, ale jsem potřeboval víc. Jsem tady dal cisternu a jak to má naleštěný ten zadek. Je tam to auto vidět se mnou teď. No a jinak tady jsou vidět jako zbytky ohořelých stromů. Já jsem tady jednou projížděl asi před 7 lety, 8 možná už to bude. A to bylo zrovna po těch požárech velkých a je pár let dál a ta příroda se úplně jako nebýt těch pahýlů, těch stromů ohořelých, který oni tady podle mě nechávají schválně, tak by nikdo nevěděl, že tady byly velký požáry a že tady půlka národního parku zhořela. Jak zatím šplháme nahoru, no, tak jsme nějakých 12 metrů, jo, to tam bylo vidět na ceduli. A musím tady vydržet chviličku, než tam zase bude možnost předjíždět, abych ho předjel. Keep right. Musíme třeba tohle, vidíme, jestli to bude rychlejší. Si nachystám kreditku, ale bude to rychlejší tady. Hey, hello, how are you? Good, good. So it's $35 to come in. You want a map today? Mm. Cool. All right, here's your receipt. Have a good time. Thank you so much. Za lidovku, ne? $35 za vjezd. Tak šup, today's danger of fire. Extreme. Tak. Nevím, no, já myslím, že to elektroauto je pro tohle vhodnější než prostě ty spalováky. Zase tady jsou vidět ty kmeny, zbytky těch stromů. Ale co tady člověk není zvyklý z Evropy je, že tady jsou jako prostě strašně velký místa jako bez pokrytí, jako signálu. Já už jedu dobře 15 minut, možná 20 a samozřejmě kromě offline hudby jsem jako odříznutý od světa, mapa se naštěstí načetla už předtím. A vlastně jako nevím, když jsem byl naposled někde v České republice nebo obecně v Evropě, kvůli člověk jako jede autem bez signálu mobilního. Kolik jsme nějakých? To se omlouvá, nějaký unavený z tohle týdne.
Jsme nějakých 1700 metrů podle GPSky nad mořem a pořád šplháme. A zároveň já dneska chci zůstat v horách, já neplánuju jako skončit v údolí, takže uvidíme, ale to bude ještě až za nějaký 2 hodinečky. Krásný borový lesy. A mezi tím jsem tam nějaký. To asi Redwood, ne? Co jiného by to bylo? Asi. Tioga Pass. Left. Tak jeď. Grain Flare Gas Station. Ale nepotřebujeme gas. Jo, kámo, co děláš? Tioga Pass, 46 mil. Co tady znají, tak samozřejmě vědí, že nejedu dolů do toho údolí, kde je El Capitán, ale že se snažím tady ten hřeben přejet na druhou stranu. Ono na samotný to údolí, já bych potřeboval třeba 2 dny nebo 3, aby to jako dávalo nějaký smysl a potřeboval bych jako trackový věci, že jo. Pozor, hrozí zimní počasí. No tak snad to nebude tak zlý, zatím je 17, jsme 1850 metrů nad mořem. Takže si nemyslím, že by teplota klesla i v noci pod nulou úplně. Fakt moc pěkný tady. Krytý místa. Jsme kolik? 200. Jdeme trošku dolů, ale myslím si, že to ještě nebyl úplně vrchol. Se ještě vrátíme nahoru. Zatáčky. To je moc pěkný ty skály tady. Já prostě jsem nadšenej. Fakt? To baví. Tak já trošku oproti té Tesle je trošku měkčí. Neřekl bych, že plave, jenom vyrovnává nerovnosti. A maličko má méně výkonu, že jo, to je jenom za dokolka tohle. Ale i tak je to jako sranda a zábava. Klidně si to půjčte, když budete jezdit v Evropě nebo po Americe, není to bude špatný auto. Už jsem se s tím celkem zžil. A kdyby tam ten šutr pohodil nějaký obr. Jsem projel kolem značky Speeding Kills Birds. Říká, že to nenatočil, ale to nevadí. Přijde mi to vtipný. A jedu teda pomalu, abych žádnýho medvěda nezabil, to bych nechtěl. To je nějaký kámen na silnici, občas to padá z toho svahu tady. Nádherný výhledy. Tohle jako není to podobný Alpám, je to prostě jiný. Je to takovej jiný průsmyk, než jsem zvyklý z Evropy. Tattoos and memories and dead skin on trial. For what it's worth, it was worth all the while. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. It's something unpredictable, but in the end it's right. I hope you had the time of your life. Pěkný, ne? Pěkný. Co, tam někdo běhá nahoře.
No, to se mi asi nechce. Fakt krásný. No, proto je tady tolik horolezců, že jo, to je jasný. Takový trail tady do toho, jo. No, já mám ještě před sebou 2 hodiny řízení, já musím jet. Ale fakt se mi to líbí. Tak doufám, že sebe neudělám blbá jako na internetu, jo, ale... Jak to vlastně je takhle tak jasně, tak skály, vrásky, jako já tomu já rozumím, ale... Protože to je takhle uhlazený, to byl ledovec, který jako se potom svezl a takhle to srovnal do hladka. Že jsou tady ty kopce takový hladionký. Protože v Alpách jsou špičatý, že? I v Dolomitech, do jisté míry. Já si to musím najít. Teď mám problém toho digitální tmy tady, protože tady nemůžu googlit. Jinak viděl chytrýho. Ale já se dostanu do civilizace, já se na to podívám a pak se opravím. Já jsem tady takhle ještě zastavil, tady je totiž takový to. Hele. Jezero. Takhle čirá voda. Krásně. No, koupání to není teda. Tady jsme 2500 metrů nad mořem, no, takže to je tady chladnic. Průměrně ukazuje 12, ale jako mám jenom ty rukávy, to v pohodě. Sluníčko má ještě pořád páru, teď jsme daleko na jihu. Tak hurá do auta. Taky hustá, shooter tady tohle. Nevím, či ta borovice tam prostředního, teď to bude vidět. Ale roste. To tam udrží vůbec ten strom. Myslím v té skyně, uprostřed. Pravý straně. No, koukám po vejrech, nekoukám na cestu. No, myslím si, nechci kecat, ale myslím si, že tady někde bychom měli před vrchol toho průsmyku a pak trošičku klesneme. Jo, zalíhají uši tady. Maličko, sluníčko je nízko, no. Kolik je 4:30, no, tak je konec října, ono to za chviličku, ještě v řadě letní čas, když byl zimní, tak už je tma. No ne, tma není, ale za půl hodiny se setmí. Tady se mění čas až na konci měsíce, no. Trošku po týden později než u nás. U nás se myslím mění teď ten víkend, co bude, a tady to bude o týden později. To je to super, že člověk může, když jste líní jako já, a já nejsem zase tak líný, jste mě viděli chodit tady po horách v Norsku, ale když člověk prostě chce, tak si to můžeme takhle pojet v autě, vůbec nemusí vytáhnout paty a může se kochat. No a nebo si vezme trekové hůlky, trekové boty, přijede sem, přijede to údolí Jesenického, tam si vezme nějakou chatu a vyráží na treky a na tury, a nebo když jste horolezci, tak asi víte, co se tady nachází v Josemitu. No a tady nahoře taková horní plošina v těch 2 aplikacích. Hustý. Fakt je taková pro našince neobvyklá krajina. Se blížím na vrchol toho průsmyku. To je 2500 plus. A já teď přemýšlím, zase digitální tma, nemůžu se podívat. Grossglockner Hochalpenstraße. Já to teď střelím od pasu, jo. Snad úplně se nespletu moc. 2590 má ten Franz Josef, tam jak se vyjede úplně nejvýš nahoru. Kdyby si to ta hlava pamatovala.
A to není podstatný. Co chci říct je, tak jsem 2700 a ještě pořád jdu nahoru. A to je jako pořádný kopec tohle. Tak uvidíme, že bychom tam měli být každou vteřinkou. Tak, tohle je výjezd z té placené části té silnice. A jsme přesně 3000 metrů nad mořem. 3011 mi to ukazuje. Ale to bude plus minus něco, já se pak s vámi podívám, kolik to má kótu. A teď zase šup dolů. Já myslím, že teď už to bude dolů. Takový jezírko horský tady. Proměnila krajina. Takže nejsou ty oblí skály, tady už jsou červený, špičatý a ostrý. Zajímavý, fakt zajímavý. It's something unpredictable, but in the end is right. I hope you had the time of your life. Tak pořád jíždím dolů, tohle je taky pěkný. Teď měl najet podle na dálnici, jestli se nepletu, a po ní ještě jet nějakých 25 mil. Ale už to je tady takový rozpouštní, no. A to není dálnice US 395, to je jenom vyšší silnice, vyšší třídy. Mimochodem pořád jsme 2000 metrů nad mořem, jo. Je to, zdá se, že člověk si do údolí, ale přece jenom speed limit 55, ok, tam navolíme, ať tady to nehrozím. Speed enforced by aircraft, taky pecka. Tak, jakhle si to budeme bublat pěkně. Už zbývá jenom půl hodinka a budu v cíli dnešní etapy. Já myslím, že to bylo moc pěkný, jako v tom Yosemitu, a ještě a tady je to taky nádherný. Mně se to strašně líbí. Pohoří Sierra Nevada v Kalifornii. Ještě jedno, a to je ve Španělsku. Oni tady asi neměli úplně moc invenci s nápadama na jména. Summer has come and passed. The innocent can never last. Wake me up when September ends. Like my father's come to pass, 7 years has gone so fast. Wake me up when September ends. Here comes the rain again, falling from the stars, drenched in my pain again, becoming who we are. As my memory rests, but never forgets what I lost. Wake me up when September ends. Ale vezmu si mikinu, protože venku je 8 stupňů. Kolik jsme? 2817 a mám zase zalehlý uši. Tak, do prkínka jsem si ulomil držák na GoPro. No, já mám náhradní, to nevadí. Nemají to moc kvalitní teda jako chlapci.
Takže takhle. Minaret Vista, 9265 stop. Tamhle. Tamhle nahoře. Ukazuji správně. Koneční lanovek různých. V zimě se tady lyžuje. Já slyším pořád stavební stroje, no. Chystají se prostě na sezónu. Tak tohle patří mezi jako vyšší lyžařský střediska, že jo? To i v Alpách jako nad 3000 jich není zase až tak úplně moc těch míst. Jako je, ale... Ale nejsem sám, kdo tady jede. Já jsem u špatného auta. Normálně jsem nalezu do Tesly. Já mám náhradní packu to GoPro v kufru, já už ji nebudu vytahovat. Já už teď nebudu natáčet a teď mě čekají. Zkontroluju to z kopce. Hej, pust se. 5,6 míle do hotelu a tam to vyřeším. Jo, co to je za stroj? Já nevím, jestli to skvěle natočit. Nějaký jako nákladák, ale jako velikostí těžebního stroje zlomu. Takový ten obrovský. Tak. No, to tam staví a opravujou, takže se tam nemůže. Ale vlastně zjistil, že ta ulomená packa to GoPro až tak moc nevadí, on to stejně drží. Takže jako jsem to tam strčil a jedu. Uvidíme, jestli to na mě spadne. Je to taková horská vesnička, krásná, pro turisty budovaná. A já bych měl mít někde tady hotel. Jakože, ale tady. Tady, nebo počká. Hillside. Opravdu? Ale jo, to bude asi ono tady tohle. Tady vedou. Se mi tady líbí, že tady prostě bydlíte a tady vede lanovka, že jo, to je vidět a tady do ní nenastoupíte. Mají prostřed toho městečka. Tak a já myslím, že by to mohlo být tady. Přede mnou. No, kouká pes z okna, tak ji vidíme takhle ze strany. Tak já se tady ale nechci zaseknout, já klidně zaparkuju o kus dál. Já nemám nic na vykládání, já mám jenom baťůžek, že jo. No, já jsem se nakonec vzal všechny věci, protože si chci vyměnit tu rozbitou packu na té kamerce. Nebo na tom držáku na kamerku. No, nevím, z čeho to dělají, to už je asi třetí, která se mě zlomila. Těším se na večeři, už by to bylo. Já čekám na výtah tady, že? Ovo přijedu. No, nevím, co mi dala, ale zatím nemůžu otevřít dveře. Už to jde. Tady je zima. Tak. To jde, ne? Tyjo, co je tohle? No, tak. Jaký výhled aspoň. Nožnice do betonové zdi, ale odsud to jde. Jak se to odvírá. Na to přijdu za chvilku. No něco tam vidět je, takže dobrý. No já půjdu ještě na večeři, to nevím, jestli bude zajímavý a když tak se ozvu asi až ráno. A zítra nás čeká ještě zajímavější místo, než jsme viděli dneska, taky to bude road trip. Mnohem delší, protože na to mám celý den a nejenom odpoledne. Tohle je taky pěkný. Tady chladnějce, tady nevím, 20 stupňů, 19. Jsem se rozhodl, že si zatopím a ono to funguje.
To je příjemný. Takže zatím.